Kid Gloves 2 The Journey Back je hra na Amigu. Možná to bude předchůdce hry Kid Chaos, ale nevím. Takže uvidím. No, tak to nevím teda, jestli úplně bude předchůdce. Ale moment, já to ještě vypnu. Mně se zdá, že se mi to tady spouští okamžitě, to nechci. Já chci hned hezky od začátku to vidět, takže znova. To už je lepší. Takže doufám, že tady nebude nesmrtelnost. Tohle vypadá jako Commodore 64 nahrávání. Já si rozhodně budu muset posunout kameru. Nevím sice ještě o kolik. Asi tak, zatím. To už je to nahraný, jo. Jsem teda čekal nějaký větší věci. No tak to je asi všechno, takže já to můžu odstartovat. No, vypadá to nějak divně na to, že je to druhý díl. 92. Máčknu a ještě to, ale chci nějak pauznout, což se mi asi nepovede, protože chci ladit obraz. Tak je, nějaká ženská je zavřená v nějakém hradě na ostrově. Mám si pospíšit, abych ji zachránil. Aha. Stará mapa. A začínám tady na tom zmrzlým ostrově. No, to je teda útok tohleto. Zabitej, no a já bych potřeboval pauzu, která tady, hele, tam můžu něco změnit, nějaký zbraně. Akorát se mi to přepíná nějak moc. A je to na čas, já bych to potřeboval pauznout, no takto. Nejdřív je nutný naladit obraz. Protože odmítám hrát v takovýmhle malém čtverečku. Takže to zvětším, to už jsem zase přehnal. To je furt moc? On je to nějaký natažený na šířku a nahoře dole bude černo. No, takže takhle jak. Tak. No, teď jsem ztratil spoustu času, ale nevadí. Takže já můžu skákat. Mám furt stejnou vejšku skoku, se mi zdá, jo. Potom mám tenhle divný útok a to je asi všechno. A tamhle mám nějaký zbraně, který nemám. A nepřátelé se tady znova neobjevují, jak tak koukám. No tady mi to dalo prachy, ale nahoru vyskákat nějak nemůžu, nemůžu skákat nějak víc ještě. Počkat, tamhle dole se mi něco, když držím, tak se mi nabíjí sek. No, takže tady můžu akorát slíz dolů, ale tam podle mě nějak se tam musí dát dostat. Kolik mám času? Málo. A hele, tohle to zase vypadá jako Wonderboy in Monsterland, se tady roztrh pytel s podobnýma hrama. Minule na Lynx. Ten had byl normálně podobný tomu hadovi v té hře. No. Sice vypadá jako trošku ošklivějiš. Mám klíč, 10 sekund. To asi nezvládnu, ať to vede, kam to vede. No, jsem úplně neskočil ani. Rychle vlez tam. Na to zvlád? Hele, ani nevím, kolik mi zbylo času. Zabiju hada. Balón. Lítající balón. Můžu lítat. Jak to vypadá dole? Zle. A tohle si chci vzít. Tak. Extra energie. Medvěd. To zmasím. Pojď sem. Otoč se. Kam jdeš? Aha, on to byl asi jiný, ten, co tam byl. Tohle se otočí až teď. Tak, zabito. Musím dolů. Hezký, že mi to ukazuje. Koruna, Počkejte, to je hezký, že mi to ukazuje, ale já jsem nevystoupil a ono mě to nepustí. Tak, co je tady? Tady něco bude. Jaký poklad. Když se dlouho jde a nic tam není, tak možná ten poklad byl na druhé straně zrovna. Já si chci zahrát. Zapni to. Mezerníkem, jo. Když mezerníkem si přepínám ty věci. 5 tokenů mám. Tak hraj.
Staví se to samo nebo musím sám? Zastaví se to samo. Takže nic. Nic. A tu korunu už jsem dostal. Jo, tamhle mám koruny 1. A já to můžu zastavit. Zastavím koruny. Jenže jak? Jak bych to asi měl zastavit? No, to asi nijak, no, sakra. Hele, 3 štíty. Dostal jsem štít? Dobrý. Já si teda vemu tady ty fireboly. Akorát nevím, jak se hážou. To bude horší. Jak se sakra můžu házet? Já to neumím. Fkem. Ne. Tak nevím. Nevím, jak se hážou. To je dost blbý teda. Jsou tady věci, které mám nějak házet a já nevím jak. A ani to nemůžu dlouho zkoušet, protože tady mám málo času. Co to je? Nevím, co to je, ale zabiju to. 5000, jo. Klíč. Musím nahoru, tak já tam nejdu a jdu se podívat sem, tak tam ne. Tam já, mi je to moc zlý. Ten čas je hrozný, já si tady nemůžu ani procházet. Pět sekund, medvěde blbej, umři. Jedna sekunda, já tam jdu. Jak to, že tam nejdu? Tam chci jít. Já jsem tam vlez. Počkat, on mi ale už musel dojít čas, přece. Že by mi to zabíjelo životnost potom, tamhle koukám, že mám nějakou životnost. Ne, to jsem nechtěl sežrat, takže jsem to sežral, no úspěšně. Ne, tohle je zase tenhle, co by mi mohl dát ten emerald pěkně za 5000. To ani nestih doříct, co on už mi ho dal. Seknu jednu velkou ránu. Ťavku. Tak, něco novýho, za litr jenom, zlatý prsten. Ten je za méně než emela... Herald. Já ho netrefím. No. Tudy neprojdu, takže nahoru. A tady ještě nahoru, jo? Cože? A i tam byl nějaký ten plošiák, no proč mi to ukazuje nahoru, když je takhle. Tak proto. Chodící had. Chodící chlupatá koule, která mizí. Jo, ona mě dostala. Sekce 3. Tam bude asi nějaký boss potom, sakra. Ne, zase to zežeru, celý jabko mi to vzalo. Dejte mi aspoň pořádný prachy. Ale. Oni mi vynulovali ale ty koruny, co jsem měl. Asi, protože mám furt jenom jednu. Akorát, že mě by se hodilo. Abych mohl házet ty speciality, které teďka vůbec stejně nemám. To budu muset asi nějak, já nevím co, vygooglit. Či by se to ještě mohlo házet, jsem zkoušel všechno možný. Nebo nějakou kombinaci, jakože držím a skočím a spadnu dolů a můžu jít znova. Hele, ono to někam vede. Já jsem se někam dostal. To bylo dobrý. Musím zdrhat, teďka mi to neukazuje šipky. Co? To je bezpečný. Žádný nepřítel tady není, jsem chtěl říct. No, na to bych potřeboval něco házet, jenže já nic nemám. Jo, on se takhle odstřelí, tak to jo. To je pohodička, se ještě tady klidně nabiju. Bude asi závěrečný boss. Pak bude sekce 1 v dalším ostrově, au. Ne, nežiješ nějak dlouho už. Abych si chtěl upgradenout ten meč, abych měl delší, abych to mohl víc nabíjet. Druhá koruna, tak se mi to líbí. Hele, já mám nějakou novou zbraň, jsem si všiml až teď. Jsem myslel, že do těch dveří musím vždycky zalíst buď nahoru nebo dolů. Teď jsem zjistil, že tam stačí jenom jít. To je taková doba.
Není nápis loading, mi sem nedají. A zase video. Hledej jakýkoliv skrytý věci, které ti pomůžou na v tvojím úkolu. Skrytý věci, jo, s tímhle časem nemůžu nic hledat, musím prostě makat. No, takže tohle jsem sejmul, teď jdu do nějakých šutrů. Jsem tam rozstavil ten led a udělal jsem tam kytky. Tady naporcuju rybu. A jak to můžu nabíjet? No, už víc, tak se mi to líbí. Zkoušíme? Cože? No, ok, tu hej. To nějak neskákalo. Ne. Já tady nechci vyset. Ježíš, zase zpátky. Já to radši nabiju, kdyby náhodou něco. Ta ryba. Škoda. Ale nevadí. Tady je nějaká turboželva. Tu nemám rád. Někde na Nesu na mě útočili turboželvy. V jedné střílečce. A má to široký záběr, aspoň tato sekera. Počkat, tohle už jsem někde viděl. Tohle jsem někde viděl, tady to žraní. No, možná je, že jsem to viděl v době, kdy jsem na Rotax máme útočil na první místo v Amize. To bude asi ono. Protože jinak nevím, kde bych to měl vidět. Já nemám klíč, asi. Nesebral jsem ho teď. No asi ne, co je tohle tady? Hvězdice tady. No tak to je dobrý, no tak teďka mi dojde čas. Myslím, že tady byla ještě delší cesta tady s těma žroutama. A nebo to byla úplně... Ne, nebyla, byla to tahle ta hra. Tam jsem nahoru, jo, to bude asi ono, tohle ta cesta. To musím rychle někam. No to je sice hezký, já potřebuji klíč. Nemůžu vylíst. Tohle mě asi vyveze nahoru. To mi vůbec k ničemu nepomůže, jo? Já se dostanu tam, kde jsem byl. Já jsem skončil. No co s tím časem? 3 sekundy? No co to bude dělat? Bude mi to ubírat životnost a pak mě to zabije, jo? 10. No jasně, za každý jabko dostanu ještě 10 sekund. Mám 3 jabka. Já vůbec nevím, kam mám jít ještě ke všemu. A když už chci někam jít, tak mi to neskočí. Ono, když se nerozeběhnu, jak to skočí strašně málo. Úplně nepoužitelně, no a teď to skočí asi moc. No tak tam už se nedostanu zpátky nikdy. Mám poslední jabko. No, takže já nemám klíč, no. Tak to je blbý potom. Můžu zkoušet, co chci. No počkat. To jsem nemohl hrát dřív. Jsem musel hrát na něčem jiným, protože si vůbec nepamatuju, že bych zabíjel takovýhleho bose. Oni mi sebrali moji sekerku. No tak to je dobrý teda. A co já budu dělat? Tady ten klíč nikde nebyl přece. Tady jsem to... Tady bylo jabko v tomhle. I taky nikde nic nebylo, jsem všechno vlastně prošel, tady se jinam jít nedalo, si myslím. 10 000 diamant. No a tady normálně jdu dolů, tak mě to sežere. Ne, ryba, bych mohl zkusit zabít, tady to nevím, tady vypadá jako, že by to mělo jít zabít a nejde. No, a konec. To je prostě někde klíč a já nevím kde. A nic jsem tam nikde neviděl, ten vždycky padá z nějakého nepřítele. Takže musím zase trapně zpátky. To teda nevím. No počkat, tu se tam nedostanu v životě. To je
nějaká ženská socha nebo ničem, tady nic není. Můžu maximálně nějaké ještě zpátky. Tak jsem se ale rozeběhnout, tak. Tady taky nic není, tady jsem začínal. Já jsem zakysnul. Takovým malým levelu. Ty šipky raději. Tuhle tu rybu nemusím přece zabíjet. Když jsem ji zabil minule, dávala jabko. Tohle to rozebíjání, to je hrůza. No, tak dala teď úplně něco jiného. A hlavně nedala klíč. Jediný, co jsem nedělal, jsem nejel tady na tom vozejku. Ale to je mi asi na nic. Ne, není. On tady něco. On tady něco je? Ježišmarja, on tady opravdu je klíč. Tak to jsem teda nečekal. Že mezi těma dvěma místama nahoře bude klíč. V hádovi. Ježiš. Já se nechám zežrat. Cože? Teď, když jsem na to přišel, jo. Tady nebude připojení. Game over? Připojení žádný, jo? No jo, jasný. No, jsem v půlce žebříčku, to jde, ale teďka už vím. No, ale že by to bylo úplně jednoduchý, se říct nedá, ale ten druhý ostrov bych aspoň mohl dát. A půjdu asi takhle dokola. Uvidíme, tohle to mě tady provokuje. Tam chci nahoru. Tady bude nějaká skrytá plošina. Určitě. Tak slez to do strany a spadni. Ne, nejde. Musím dolíst až úplně dolů. 10 000 bodů, no na body je to bohatý. Koruna, nevím k čemu. Zbraně, nevím k čemu. Tady dole je asi smrt, já si tady skáču jako by nic. Ale prachy. Nevím k čemu. To jsou asi jenom body, že jo? Já tady nikde prachy nevidím. A nebude tady něco? Tamhle něco je. Nějaký automat. Jdu hrát. Už jste mě tam okamžitě. Musím se na tohle rozeběhnout a skočit na druhou stranu. No, to se nedá rozeběhnout. Musím víc. To nebylo víc. Kdybych tady měl umřít, tak tam musím dojít. No, to už bylo lepší. A hele, koruna. Máčknout? Dolů? Jak jsem do toho les minulé? Ještě tak já k tomu dojdu a ono to nefunguje, on to není v zásuvce nebo co? Mezerník. Ježiš, co to je, proboha? Taková tlustá střílečka. Červený ňam. Tak málo peněz. Tam byl nějaký hrát. Do prčic. No dobře, jak jsem si to vyzkoušel, ale čas ještě mám, ale už tam nejdu radši. A už radši se tady napíchnu, dál to nevede, dobrý. Tak sekce 2. Balón. Tady bylo jabko. Dejte ho sem. Tak, co je tohleto? Jo, to já bych vyskočil nahoru, že jo? Mhm. Medvěde, ty jsi mě vyděsil, tak tě zabiju dozad. Tady bude druhej. Au. A nevadí. Další koruna, už mám 3. Tam doprava nejdu, to je ztráta času. I když tam byla taky... No to... Ne, nejdu tam. Klíč. Potřebuji rychle se dostat do dalšího, tam kde jsem skončil, prostě abych se pohnul dál. To vypadá, ten medvěd vypadá, když má nasazenou nějakou masku medvědí na sobě ještě. On je zabíjí. Ale já tam radši jdu. To nebylo dobrý tohle. No a oni mi nedoplnili.
Dvě jabka, asi brzo skapu. Tohle útok, jak... Nevím teda. A tohle bude zase hra, kde nesmím vůbec ani jednou umřít. A když se budu dívat na YouTube, jak se má něco dělat, tak oni tam budou mít všichni zbraně ze začátku. A já tam budu na konci... No, na konci. Na konci druhého levelu světa. Ze základní zbraní. To mi zase nic nepomůže. Tady něco pojede nahoru. U těch mraků jsou zastavený vločky. Já to vidím, tu nedokonalost. To nějak posouvá pod nohama, tohleto. Nahryzaný jabko. Tenhle mě dohryže. Já na něj ani nedošáhnu. Když ho seknu takhle, tak mu ono to stejně nepřizabije. Počkej, já musím nějak přeskočit. No, tak to se nepovedlo. Čas. Moment. Jo, já jsem musel jít dolem. Aha, já jsem myslel, že jsem tam omylem spadl a že to byla nějaká tajná chodba. A ona je to ta pravá chodba, kudy se musí. O, na jednu ránu jsem mu dal. Tak. Sekce 4, to už je boss, ne? Jo, to vypadá jako už bude boss. Takže se tady ještě nezabiju před ním. Kolik mám? Jedno jabko, no, to není moc. Tady můžu rovnou dolů, to vím. Tady bude boss, no. A to by mě snad nemusel zabíjet, ne? To je úplně tupej. Jenže já mám ten mečík strašně krátký. Co to je vůbec za zvíře, no? Tak už mě... On mě zabíjá, do něj vlezu normálně, no. Protože se snažím držet, abych házel velkou rány. Velký rány dával. To je úplně k ničemu určitě. Bych normálně sekal, kdybych ho zahnal do kouta, tam se ho usekal. Možná udělal líp, to zkusím schválně. Když tam nebudou padat ty krápníky. Aha, to není úplně nejlepší nápad. On se mi pak odrazí na hlavu, ale takhle jako, tak trošku by to byl dobrý nápad, že bych tam nemusel čekat jaký játro, než on přijde. No, víc jsem se blíž. Že tam mohl zůstat, to bylo bezpečný. Jau. A tady zůstanu, když mi to bude padat na hlavu. Zatím ještě je to dobrý. Tak, dej sem všechno, hlavně tu sekeru. Sekera. Silky vemu, tak. Dobrý, no a jsem tam. Ale pořád už mám ztrátu jednoho života, to jo. Není dobrý, dobře, tohle známe. No, takže tamhle to jsem rozstavil, zasadil jsem kytky, a co udělám s tímhle? Jsem na to zvědav. Teď už. Au, jak to, že mě to zabilo? Teď jsem byl nohama nad tím. Ryba přece nekouše do sucha. Čekat, tohle mě má odlákat. Ne, já tam musím zpátky. To je takhle vymakaný. A teď již musím sem. Pak musím nahoru. Tohle tady ještě pro jistotu zabiju. A pak musím zpátky. Jo, skoro to dojede až ke mně, takže já se nemusím rozebíhat. Prostě takhle skočím. Tak. Tohle majznu. Ještě. Tvrdej s tím klíčem teda. Tak a jdu do cíle, no. To už je krátký, že jo. Tady už mě nemůže nic ohrozit. Tohle je divnej. A radši opatrně. Ještě jsem tam nepadal, jak jsem původně chtěl. Počkat, ale exit je tamhle. Tam nepropadl. Teď už jo. Ten rybák se zase otočí, koruna. Zase mě všechny sebrali, nevím, k čemu ty koruny jsou. Asi když jich seberu 100 a mezi tím ani jednou neumřu, tak dostanu život. A co tady? Jo, tady je to. Ježíš, co to je? To je nějaký kvébert. Kvébertice. Ženská, jim to vidím na očích. Kolik jabka nikde? Oni mi nikdo nedoplňuje. Nikdo mi nic nedá. Doleva mám jít, takže já jdu doprava. Hm? Tím to k ničemu nebylo. A někam to vede, ale. A tam možná bylo 10 jablek, já jsem to krásně obešel.
Já turbo želva. Nabiju si. Tak. Já radši si taky nabiju, kdyby tady vyběhla nějaká. Teď asi nic nevyběhne. Takže dolů. A nahoru jo, cože? Tak nahoru, já nechci nahoru. Tohle to, mě to hryzlo. Mezerník. Tak teď si zatočím dva tokeny, to jsou ty koruny. A něco jsem dostal. A chci ještě točit. Dva tokeny, se něco dostal, nic nemám. Život. Jo. Životy dva. No, věcičku mám. Jeden token. Ne, tak já ne, já furt dvě koruny. Jako, ale koruny na hlavu. Ne, do automatu. Nevím. Hlavně nevím, jak se to používá, sakra. No, tady, já se, jak na to koukám, tak z tohohle levelu se asi nedostanu. Jako je Bertice. Dostala zásah. Klíč. Hele. Exit. Sekce 3, tak to už bych mohl zvládnout, ono to nevypadá moc dlouze. Ale vypadá to těžce. Tady budou se hryzací kytky, že jo? Oni ne? Takové Bertice, která lítá nahoru dolů. A jedna rána je po ní. Asi ještě teda tady, tamhle vypadá, že tam má mít. No jo, jsou hryzatý věci. A já můžu jít doprava. Jenže já si myslím, že tady vlevo bude klíč a vpravo bude exit. Protože tady je těžší cesta. No, tak teď nevím. Ale podle mě... Je. Aha. Tam bude určitě klíč. Já tady spadnu a budu toho dělat celý znova. No, když já nevím zase kam to, kde to a kudy to, no. Je klasický problém těch plošinek. Už se nedalo skočit, abych to přežil. Já nevím, kde ta plošinka zastavuje. Počkat, podle šipek, bude bezpečný, au. A já mám nějaký velký meč, kde jsem to vzal. Jsem jako degradovala ta sekera na velký meč. No, nějaký divný je. A to je pěkný, to se mi líbí. Hele, já půjdu na druhou stranu radši. No, ono se stejně stane, že... Že já tam stejně dojdu a zjistím, že... Tam není klíč, ale že je tam exit. Ale počkat, tohle spadne, ale už se sem nedostanu. Můžu jít nahoru. To jdu asi zpátky? Nejdu. Tak tady bude exit, opravdu. Tady bude exit a já nemám klíč. Ježiš, au. No ale tudy se už nedostanu po druhý. No. Vždyť jsem tady zničil plošiny. Ani zpátky se nedostanu ke všemu. No to je dobrý teda, jednosměrná cesta, no tak teď jsem si to pohnojel úplně. No to prostě, nevím. No to nejde. No i kdybych teďka došel pro klíč, tak už se zpátky nedostanu, kolik mám životu jeden. Co kdybych to tady takhle přeskočil, ale ne. To vemu tudy, poctivě. A teď bych potřeboval strašně moc času. Asi o plošinku ode mě se to obrací. Tak. Předpokládám, že všechny tak budou daleko. Ne, tahle je dál. Tak, abych to měl vyměřený a ono by to nevyšlo. No. O dvě plošinky. A nebo po jednu, že bych blbě viděl předtím. No taky vypadá, že o jednu. Tamhle plošina, která nic nedělá. A jede nahoru. To nakonec nebude tak těžký, jo. No, zase 9 sekund a jedno jabko. Tady bude klíč. No jo. No a teď jsem mohl zase, teď jsem to mohl. To už bych byl dávno zpátky, že jo, já půjdu asi takhle. Co když budu padat takhle, abych viděl pro příště, jo. Takhle by mi to vyšlo. No tak to je, není zase tak těžký tohle. No ale... Mám ten poslední život, nebo ne? Nemám, no.
Ale kdybych ho měl, tak jestli se tam neobjevily ty plošinky. Tak co to je? A teď už to dám, teď už vím, že se dostanu do dalšího. Dokonce jsem se překonal. Do dalšího světa se dostanu. Teda záleží na tom, co tam bude za bosse. Jestli tam bude nějaký jako jednoduchý, tak jo. A jestli tam bude nějaká šílenost, tak nevím. Tak rychle prolítnu ten první. To je blbý, že tady nejsou žádný kódy, aspoň do dalších levelů. Když jsem ten první už udělal, tak proč ho mám tisíckrát opakovat znova? Na druhou stranu zase díky tomu bossovi budu mít tu lepší zbraň. No. A taky ta hra vydrží na díl. Kdybych ji dohrál během 2 hodin. Jaký nebyl úplně nejlepší. Koruna. Životy, skóre, životnost. Ty věci v životě nepoužiju, protože nevím jak. Klíč. Si asi půjdu zahrát ten automat ještě. No, protože já jsem tam viděl nějaký hrad a chci do něj vlíst. No, jsem se nerozeběh pořádně. Já jsem se rozebíhal, jenže on to chvíli trvá, než on se skutečně rozeběhne. A nestačí jenom, že o pixel se rozjedu. No, to je, stačí držet. To je první vylepšení. Nezabiju se o ty balóny, když do nich nabourám. To je druhý poznatek. Aha, hrad nedělá nic. Dole jsou nějaký něco a nic. Tam nějaká hvězda na mě koukala. Proč to nešlo rozbít? Ten balón? Ty jako tlustšího hráče už tam dát nemohli. Boss. Docela v dobrém místě teďka. Neví, co se děje. Zhebnul a dostal jsem sekeru hezky. Tak z toho bose asi dostanu něco lepšího možná. Ještě spadnu na bodáky. Tak sekce 2. Tady si vemu jabko. Zahoď to. A nebo já jsem mohl vlastně plachtit dál. Ale tyhle medvědi jdou na ránu. Tady mohl možná přeplachtit celý. A zase bych se možná nahoře zabíjel o ty bodáky, co tam jsou. Jsou nějaký tvrdý tyhle ty. Kolik času dost. Tvrdý medvěd, ale tentokrát jsem měl na něj lepší vybavení. Tuč nějakou... Ten byl taky nějaký tvrdý. Nabiju. A majs. Tak. Tentokrát to přežil, asi jsem neměl úplně nabito naplno. Jsem to nesledoval. Nějaký víno jsem sežral. Co je? Doba, než to přijede, tak i tam mohlo jezdit víc spojů najednou. Tady doleva určitě to někam vede a já to nechci riskovat. Co když ho zabiju, bude tam ještě skákat. Ale asi to nějaký projektil, to není vůbec nepřítel. A proč já tam furt lezu, když ono je to tam úplně není? Že to teďka ne to? No, to hází ten had. Tak ulítnu sem a je to. A tohle ani zabít nebudu, ale to... Co? Já nemám klíč. Ježiš, já jsem někde nevzal klíč, jak je to možný? Aha, proto. Že jsem ho tady měl vždycky. Tak on nosí klíč hned u dveří, no. Lama. Zdravě, jak boss padne teďka, když mám sekeru.
Bude rychlovka. To jsem právě nechtěl, jsem myslel, že mi to stejně vyjde, i když minule mi to nevyšlo. Dvě jabka to není moc, už bych si neměl moc vyskakovat. No, teď už bys mohl umřít. Jo, to přežil, to jsem nečekal. No, mrtvej a vypadne něco jiného nebo furt sekera? Meč. To je ještě lepší než sekera. Aha, tak jsem minule někde sebral, ani nevím kde. Takže teďka tam, kde nevím kde, seberu ještě něco lepšího. Jestli nestihnu umřít, doplní mi to aspoň teď v novém světě. Jsem si nestihl všimnout. Spadnout na jednu ránu, tak. To není dobrý teda, když mě tady nic nedoplňuje, to. Rozhodně umřu někdy. Třeba tady u té ryby, že jo? K podivu ne, ještě jsem to sebral. Zázrak. Ona by to! Želba taky, ale. To nechci. No, tohle je ta nejblbější věc, co se může stát. Já to nechtěl přeskakovat, protože se nemůžu pořádně rozeběhnout. Sežrat to nechci a čas mi ubejhá. Jsem měl nabíjet, když nemám co dělat. Tak. Dobrý. Takže tohle by měla být pohodička. Želva sejmutá. Musím doleva, že jo? Takhle. Tak. Pokračuju dál. Vodní ostrov. Sakra, teď už nevím, co se tady dělo. Jo, tady jsem šel na schvál jinám, tak já jdu na schvál zase jinám, když mi to minule vyšlo. Takže zase minuty, tři životy, co tam jsou určitě. Teď se nebudu rozjíždět. Ale mohl bych nabít. Tady něco chodí. Si jedeme. Tři jabka. Počkat doleva, že jo? No, tak to můžu rovnou vybít, nebo to nechám nabitý. Ajajajaj. Kojebertice. Klíč mám. Aha. No, dobře. Takže jdeme dál. Spadnu podle návodu dolů. Tak půjdu doleva. A tady budu přeskakovat. Sakra. On neleze, když mám nabito, nebo co? Tak. Tady to lehký přeskakování. Uf. To není úplně o jednu plošinku, no je. Ale teďka tamhle ta vlevo opravdu se odrazila dál než o jednu plošinku. To tam dělají jak chtějí. Tak teď už můžu nabíjet, asi. Jsem možná mohl celou dobu, jenom mi to nějak nechtělo fungovat. Tak tady nic, že jo? Dobře. Tady to není úplně nejlíp vymyšlení, tahle plošinka, co jezdí nahoru. Když se mi tam nepovede jednou skočit, tak spadnu úplně až dolů. A nebo třeba ani nespadnu, ale spadnu na ní, což jede dolů. A musím zase čekat, až ona dojede úplně dolů a zase vyjede až úplně nahoru a skočit správně. Naštěstí se mi to teda hned povedlo, takže se to nestalo. Tak tady už je to bezpečný, že jo? Nějaký kvěbertice, dobrý. A tady to musím přejet. Ježišmarja, nechal jsem tam prachy, ale stejně nevím, k čemu jsou. No, tohle je stejný problém s plošinkou nahoru. Aspoň když s ním spadnu, tak by měla automaticky hned jet dolů. Aby tam byla brzo a nemusel jsem čekat. Au. Dvě jabka a jedno na hryzlí. No, takže boss tady bude. Jen co se k němu dostanu, tak ještě stihnu umřít.
Ano, tam sekla, neumí lítat. Tahle verze. 90 času. Když takhle seknu, jo, to by mělo jít. To je asi maximální zbraň, tohle bych řekl. Tady asi budu muset skočit. Ježišmarja, skákající. Vodní, ta, mořská víla. Ale čas, jsem chtěl říct, že se zastavil, on se nezastavil. No to jenom tak vypadalo, do prčic to mě zabije. No už je po mně, no, tak to bylo rychlý teda. I s nejdelším mečem, no, tak to nevím. A teďka už ho nemám, no, teďka no, tady s tím párátkem. No, chci vidět. To ani nezabiju kvébertici. Podivu, jo, ale dala mi jenom prachy. Nedostal jsem ten speciální, ještě lepší meč. No, co s ním? Někdy něco, co by mi pomohlo. Co kdyby skočila do těch žraloků tam? No, no to nejde. Tohle to teda... Jako zatím se mi to daří, ale... Ale teda nevím. Má sice malinký mečíček, ale... Docela občas někam se i trefí, no. Že ona hodně bere, už mám dvě jabka v tahu, tři. No, jedna rána a jabko v tahu. Já jsem se bál, jsem se neměl bát. To vypadalo, že to je vyměřený dobře. Jsem mohl stát jenom na místě a ona by skákala furt na stejné místo. Možná. Nechtěl by to vidět její životnost teda. Au, no, už mě trefí jenom jednu a konec. Jo, to je blbé, to je blbé. Poslední pokus. Víno. Nevím, nevím k čemu. Prachy, nevím k čemu. Nic nevím. Může tak... Mě zabije, ani to nezraní. Ne, no třeba skákat a sekat ve vzduchu. By to bylo bezpečnější, se mi taky nezdá. Já chci toho medvěda na začátku, nebo co to bylo, ten byl lepší. A navíc měl taky velkou životnost docela. Tohle bude mít ještě větší. No, ale mě to zlí. No, tak to se sekne. Poslední seka je po mně. Možná to skákání by bylo opravdu bezpečnější, nebylo. Konec. Musel ani nezapisu. A přitom jsem byl nejlepší. No, jsem sbíral málo věcí. No tak to je konečná, protože tohleto, to je přesně ono. Kdyby to mělo připojování, anebo aspoň kódy do dalších levelů, že bych opakoval ten druhý furt, tak bych to hrál třeba ještě hodinu. Ale takhle, když to mám furt začínat od začátku. Tak to je o ničem. Já vím, že tam přeskakují nějaký ty bonusy, kde bych si mohl něco vytočit, ale za prvý... Ono mi to nikdy ani nedoplní životnost, takže tu... mám lepší zbraň, ale vím, že stejně chcípnu. Protože ty kolize jsou docela takový jako... No prostě ten mečíček, i ten největší meč má dosah sice lepší, ale stejně furt je to takový divný. No takže je to asi úplně jiná hra než ten Kid Chaos. Asi to s tím nemá nic společného. Nevím, vypadá to teda jinak. Ale grafika vypadá taková divně hrubá. Ale hrát se to docela dá. V tom
ovládání mi vadí akorát to, že se musím rozebíhat, protože když tam normálně pobíhám a skáču, tak je to v pohodě. A když potom chci skočit z místa a nerozeběhnu se, tak najednou to vůbec neskočí a spadnu někam a tam mě to přizabije a tak. Takže se na to musí myslet. A ještě to neznamená, u spousty her to znamená, že když se chci rozeběhnout, že stačí jenom prostě udělat krok do strany a hned skočit. Jakože neskočím z místa, ale krok do strany a skočit. A už to se to bere jako, že jsem se rozeběhl, ale tady ne. Tady musím opravdu chvíli běžet rovně a pak teprve skočit. Jinak to prostě nebere, i když se posunu třeba o pár pixelů a skočím, tak to je ještě moc brzo a furt se to nebere jako, že jsem se rozeběhl. Takže tolik k ovládání. Potom akorát to sekání tady tím párátkem, to je úplně kraťunký. Ale i s tím by to nějak šlo, jo. Když si potom vemu tu lepší zbraň, tak nějak to jako jde. Ale to, že se mi nedoplňuje nikde životnost a můžu, já jsem tam našel snad jenom jednu jabko, nebo o jednom vím teda. Tak jich tam bylo asi víc, no. No jasně, tady si můžu zahrát, sice nevím, k čemu jsou polovina věcí, jo. Ty koruny nevím, k čemu jsou, a když umřu, tak mi zmizej. Čas je tam strašně krátkej, takže nemůžu nikde hledat ty tajné chodby, jak mi tam radili. A na druhou stranu, jako když už vím, kudy se má jít, no ale stejně, jo, třeba v tom druhém světě, myslím, že to bylo. Jak mi to ukazovalo, abych šel doleva a já jsem šel na schvál na druhou stranu a to vedlo taky do konce. Tak když jdu znova, tak je to prostě risk vybrat si tu druhou cestu, kde jsem ještě nebyl a kde by něco mohlo být. Protože třeba se budu muset vracet a třeba to nestínu a třeba mě to zabije. Takže radši volím tu snadnější cestu, než abych se ještě podíval tam dál. Abych ten čas zase úplně zrušil. Abych to mohl pořádně projít všechno. I když ty levely nejsou moc velký, takže kdybych se jednou tam rozhod, podíval bych se tam, tak bych zjistil, co tam je nebo není a hotovo. A už bych to věděl. Takže zas takový problém to není, ale stejně ten čas to tam zbytečně kazí, no. Když si klidně někde na někoho počkal, v klidu ho zabil, v klidu si to prošel a tak. A potom, co mi ještě není jasný, tak jak jsem tam přelejzal ty plošinky, které pode mnou mizej. A došel jsem do exitu, ale neměl jsem klíč. Tak jsem musel zpátky, ale ty plošinky už tam nebyly, takže mě to pozabíjelo, že jsem šel spodem po těch žroucích věcech a bodácích a tak. Pak bych si teda vzal ten klíč a pak bych musel zase zpátky, kde zase ty plošinky ještě furt nejsou, zřejmě. A zase bych musel to všechno, to už bych ani nepřežil. Takže tohle, jako jestli je to udělaný tak, aby si člověk řekl, aha, že teď jsem se naučil, že opravdu musím nejdřív tam. A když jsem se rozhodl blbě na blbou stranu, tak zkrátka jsem zkazil hru, nebo minimálně život. A musím jet znova a příště jít na správnou stranu nejdřív. To mi taky přijde trošku divný. Většinou se ty plošinky teda po čase v různých hrách znova objevují, aby ten člověk tam mohl jít znova to zkusit. Tady ne. Takže nevím. No tahle ta bonusová střílečka. Ta byla zajímavá, akorát, že teda hrozná, protože jako hratelnostně. Protože jako ještě větší raketa než já mám normálně člověka v téhle hře, se to objevila tam a s tou jsem měl hrát. No ale aspoň se tam dal vyhrát nějaký bonus. No. Nevím teda, čím se hážou ty věci, to je divný, protože mezerníkem se přepínají. Když dlouho držím, tak nabíjím seknutí. No ale že by se, jako nevím, čím by se to mohlo házet, zkoušel jsem všechno možný. Nic dalšího mě nenapadá, no, na něčím se to musí házet nějak, no. Každopádně tam toho stejně moc nebylo, takže já jsem měl asi 3 věci celkem. A stejně když umřu, tak je ztratím, takže asi to není nějaká extra výhoda, no. Ale použít by se to dalo, no. A přitom je to taková hezká hra, že to tam má tu mapu, těch několik ostrovů, který musím nějak vyčistit a pak se dostat nakonec. To je super, ale hrá to pořád od začátku. A to bude čím dál tím horší. Jo. Čím dál se dostanu, tak pak budu muset opakovat víc těch levelů, který už znám. A teď, když je tam třeba nějaký boss, na kterýho nemám žádnou taktiku, jako tady ta mořská pana. A teďka to bude třeba u toho 5. ostrova. Tak já u toho bosse umřu. A budu muset opakovat celou hru úplně kompletně znova. Ještě 5krát chcípnu u toho bosse, u té mořské pany. Pak se konečně před ní dostanu. Dostanu se po druhý k tomu poslednímu bosovi, na kterýho nebudu mít taktiku, chřípnu a můžu to hrát znova. No to je zralý na toto vyhodit pak.
To není úplně nejlepší strategie, jak připoutat hráče ke hře, aby to se snažil dohrát teda. To už je skoro možná lepší tam dát nějaký to nekonečný připojení, aby to dohrál za ty 2 hodiny, než aby to vyhodil za půl hodiny z okna. No, takže tohle byl kit. Nějaký kit to byl. Kit Gloves. Dva. Druhý díl. Ještě tam potom první. Ten taky někdy za čas se vylosuje. Takže to bude. Ale z roku 92 bych čekal teda lepší grafiku. Ona je taková, mně přijde. Tohle to má třeba 2 barvy, že je to takový. Já nevím, takový. Taková jednoduchá grafika. Čekal bych nějakou hezčí. Nevím proč teda, ale z roku 92. No. No tak já to vypínám. A ne, že by to něčemu vadilo, teda ta grafika. To asi ne. A vylosuju na příště, ale nejdřív tuhle tu odstraním ze seznamu, jen co odjedu. Tady Kid Gloves odstranit. Tak jo, odečteme podporu platform. Tak a z čeho budu hrát? A bude to zase Amiga. Dobře. Mi to mohlo vylosovat teďka první díl. Tak zase chvíli bude trvat, než se to tam načte. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností tady pod kamerou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A jen co stránka začne reagovat, tak vylosuju nějakou další hru z Amigy. Tohle byla hra z roku 92 a to už bývají hezký hry. Možná to byla předělávka, protože já vím, že tuhle tu hru jsem někde hrál. Právě jsem tam taky bloudil takhle, že jsem šel nejdřív k exitu a pak jsem musel zpátky a pak zas tam. Ale teda tohle mi přišlo jako jiný a bose jsem si vůbec nepamatoval. Že spíš bych to typoval na nějakou NESovou hru. Tak, věčuj se. Tady bude střed, tak. A losuju. Takže příště to bude. Tony a Friends v Kellogg's in Kellogg's Land. Tak to jsem v životě neslyšel. Tony a Friends. Zní to jako nějaká plošinovka? No vůbec nevím teda. Tak to mi vůbec nic neříká. Ale je to zase nějaký ostrov. A hry s ostrovama, jako byla tahle třeba, ty se mi líbí, protože to je vždycky nějaký uzavřený level nebo něco, kde se něco dělá, tam se to vyřeší a může se přejít na jiný zase, kde to vypadá trošku jinak. Akorát, že to neznamená, že to bude v téhle hře. Jo. To tady v té hře může být jeden ten land a tam se všechno může odehrávat. Taky by to mohlo být nějaký RPGčko, takový to klasický, ze zhora chodím po městě a řeším problémy, ale to na Amize moc nebylo, takže to si moc nemyslím. Spíš bych řekl, že to bude nějaká. No vůbec nevím teda. Bych vůbec neřekl, že by tohle bylo něco na Amize, ale zřejmě bude. Ale jestli to bude něco staršího, tak asi taky plošinovka nebude. No, uvidíme, no. Já budu asi Tony a přátelé budou nějaký nehratelný postavy. No, tak teda jako, myslím si teda, ale uvidíme.